Konečně jsem zvolil tady to. O 10.10. je to boss, cirkus hrůzy, konečně jsme to zdolali, konečně. A taká hala ne, přímo mi zbylo 5649. Luxus, wow. Jej! Yes! Yes! Jež to. O 3. Ty vole! Ne, i ne, starý konečně. Juj. Přímo to hodím do záchodu. Wow. Jo, to dobrý, to se mi líbí velice. Ukaž to. 292. Jaj. Tak to ne. A dám si zkusit ještě jsem do tady tohle. To bubaka. Ty vole. On je na inteligenci, ale. No, takže to by bylo dneska všechno, se sebou začíná. Čau.